na dopravu máme své odborníky, já ji nerozumím, tam vám žádný extra recepty nedám. Nejsi to ty? Ty vole, asi jo? Nekecej. Tak co je tady špatně? Tak zrovna tady se stala před nějakou dobou dost hnusná nehoda, kdy tady rychle jdoucí cyklista asi jako tenhle ten srazil nějakou chodkyni. Hlavním viníkem teda byla bezohlednost, ale i město by mohlo udělat něco líp. Po té nehodě tady snížili rychlost na 10 km za hodinu, ale možná to nestačí. Ani chodci nevědí, po které straně mají jít. Cyklista na kole může být až 6krát rychlejší než chodec. Takže vždycky je lepší tenhle provoz od sebe oddělit. Je jasný, že ne všude se cyklisti a chodci oddělit dají, prostě se to tam nevejde. Jenomže pak jsou případy, kdy se staví na zelené louce a stejně se cyklisti a chodci od sebe neoddělili, jako třeba tady. No ty jsi teda asi fakt odborník. Pojďme to začít dělat a fouslí. Asi jo, ty vole asi jo, ptali se mě, jestli mě to baví, asi jo.